Mnohé Čechy zahnala inflace do chudoby. Zdražování ale má i své vítěze. Podle výročních zpráv mezi ně patří velké společnosti, včetně holdingu Agrofert ze svěřenského fondu Andreje Babiše. Loni vykázal zisk bezmála 13 miliard korun. Vydělal bývalý premiér na tom, co sám kritizuje, nebo je zatím něco jiného? To proberu s komentátorkou Echa 24 Lenkou Zlámalovou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Podle titulku z posledních dní to vypadá, jako kdyby hamižný kapitalista Andrej Babiš sedřel Čechy z kůže. Není tohle líčení ale přece jenom trošku přitažené za vlasy? Ne, není. Já myslím, že jsme to mohli vědět dlouho dopředu, že se to stane. A teď se to jenom potvrdilo v těch výročních zprávách, které zpravidla přicházejí v červnu a v červenci, protože musí být zařazeny po těch valných hromadách do sbírky listin. Kdo chtěl vidět, mohl vidět ve statistikách celý rok, kde se vlastně nejvíc zdražuje. Máte v tom řetězci vždycky ty zemědělce, pak máte potravináře a pak máte obchodní řetězce. A taková ten předsudek vždycky říká, zlý kapitalisté z těch velkých řetězců nám to zdražili. Jenomže v těch statistikách, které dělá Český statistický úřad, takže moc nejdou zpochybnit, bylo od začátku vidět, že ty ceny prudce rostou u zemědělců a potravinářů. A to se samozřejmě teď ukázalo v těch výsledcích z druhé strany. Takže když Andrej Babiš křičel, že takhle zrostly zisky řetězců, tak to tak skutečně není. Mezitím odvedl už docela dobrou práci antimonopolní úřad, vedený Petrem Mlsnou, který skutečně prozkoumal, kde okolik šly nahoru ceny a došel ke stejnému závěru. Jídlo nám tady zdražili především zemědělci a potravináři a to se někde musí projevit. Takže to, že my jsme nakupovali drahé výrobky, teď z toho benefituje a vydělává na tom holding Agrofert? Jednoznačně. A nejen holding Agrofert, aby jsme byli spravedliví. I třeba pan Teplý, který nám tady taky vždycky křičel z Madety o hrůzách a zkázách celého potravinářství. A je tam ještě jedna věc, která s tím souvisí. Oni kromě toho, že vydělávali na vysokých cenách, tak ještě berou dotace. Takže my to platíme dvakrát. My si to zaplatíme v té velmi vysoké ceně, kterou nám zvedli rozhodně výrazně více než o své náklady. No a pak jim zdaní ještě přispějeme na ty dotace, které se ukázaly naplno teď, když vláda konsolidačním balíčku řekla, že některé z nich, asi 12 miliard korun v zemědělství se řeže a hned se ozval třeba pan Teplý, že nebude dodávat mléko do škol a ukázalo se, tady měl dotaci. Čili jsou to, těch agrobaronů je víc, není to jen Andrej Babiš, aby jsme byli spravedliví. Určitě, sám Agrofert to ale začátkem července jejich hospodářské výsledky výroční zprávu komentoval takto. Agrofert loni na potravinářství nevydělal. Jeho potravinářské firmy v Česku a zahraničí skončily celkově na úrovně provozního výsledku ve ztrátě. Holding, který tvrdí něco, co není pravda? No, oni mezi tím vyšli ty jednotlivé výsledky těch jednotlivých firem. Olma, Kostelecké uzeniny, mlékárna Hlinsko, všechno, co tam patří. No a tam jsou obrovské růsty zisku o desítky procent, takže já myslím, že každý, kdo chce, může vidět ta čísla. A ta jsou zcela jasná. Do toho holdingu se konsolidují ty všechny jednotlivé firmy, které ty potravinářské, které jsem zmiňovala, Vodňanská drůbež, Kostelecké uzeniny, Olma a jejich několik. Tohle jsou jen ty nejznámější značky a ty mají růst zisku v desítkách procent, takže teda nevím, kde se ta ztráta objevila. No, když vezmeme ten potravinářský průmysl a potom chemický průmysl, tady pod holdingem Agrofert, tak u toho chemického průmyslu se dostáváme ještě na daleko vyšší čísla, ale k tomu také holding Agrofert říká, že loni byla mimořádně, že zmíněná hnojiva právě z toho chemického průmyslu byla loni mimořádně drahá kvůli válce na Ukrajině. Pro letošní rok to ale už nejspíš nebude platit. Můžeme usuzovat z těchto slov na to, že to byl jenom výkyv, že možná se přechodně jenom dařilo? No, nebyl to. Tak když se vám hodně daří, tak za to nemůže přece válka na Ukrajině. To samo o sobě vůbec nedává smysl. Holding Agrofert využil celé té atmosféry, kdy vlastně, když vám všechno zdražuje, tak přestanete být citlivá na to, že se zdraží i něco, co by zdražit nemuselo. Oni vám řeknou, že se zvedly ceny energie, proto zvedly ceny těch hnojiv. Ale když mě energie zdraží o nějaké procento, já si k tomu přirazím další, tak samozřejmě můj zisk dramaticky roste. A ten zisk z těch hnojiv já pak ještě propíšu i do toho zisku z toho zemědělství a potravinářství. Protože od jedné agrofertí firmy ta druhá, která je zemědělská a potravinářská, zase nakoupí ta hnojiva, která už jsou dražší. Takže tím celým se pěkně prozdražoval Andrej Babiš. Opravdu
tam není žádná omluva. Ty čísla. A já jsem ráda, že ty výroční zprávy jsou teďka konečně na světě a že se o tom můžeme bavit, protože on to vždycky strašně bagatelizoval, jak to na ně také hrozně dopadá. Ta vysvětlení jsou až legrační. I to, že k informacím k Lovochemii chybí kontext, protože předchozích 5 let neměla vůbec žádný zisk. Vždycky najdete nějaký kontext, z čeho se teď objevil, že ho předtím neměla. Spadl z nebe, Lovochemie to všechno strašně zdražila, tam jsou vidět ty výstupní věci, vždycky najdete nějakou výmluvu. Já si myslím, že ta slova jsou až legrační, je naprosto vidět, že na inflaci vydělal holding Agrofert úplně dramaticky a čísla mají tu výhodu, že nelžou. Ještě jedno vyjádření Agrofertu. Růst našeho loňského zisku nestojí na potravinách, ale na chemických továrnách v zahraničí. Celkem 56% našeho provozního zisku tvoří zahraničí. Naopak jsme v Česku odvedli na daních a odvodech přes 5 miliard korun. Nevydělávali jsme na drahých potravinách, než ještě fámy. Tohle to byla reakce na kritiku poslance TOP 09 Jana Jakoba. Tak to taky nesedí? Nebo? Ne, sedí to, že větší část těch zisků z toho Agrofertu jde z chemičky Písternic, která sídlí u Wittenbergu v Německu. Ale teď je to 56%, jestli se nepletu, bývalo to i 75%. Ale to, že mi ještě víc vydělávala německá chemie, která jsem samozřejmě dodávala to zboží, ta hnojiva i sem, neznamená, že mě nevydělávaly ty další firmy. A to je prostě lež, co tam, jak Agrofert reaguje, protože mluví zcela jasně ta čísla těch jednotlivých agrofertích firm. Hmm. Jak by tedy to hospodaření mělo skončit, aby Agrofert nepodléhal takové vlně kritiky ve ztrátě? To přece nedává smysl. Ne, tak to samozřejmě nedává smysl. Zisky nikoho se nedají kritizovat. Tady je otázka, nakolik Agrofert má dominantní postavení na některém z těch trhů a nakolik ten trh ovlivňuje, takže tam v zásadě diktuje ceny. A antimonopolní úřad prověřoval všechny ty relevantní trhy a došel v závěru, že sice tam není monopolní ani dominantní postavení, ale že u nás na trhu prostě nefunguje konkurence, že je tady strašně slabá konkurence. Nakonec to vidíte, když přijdete do obchodu, kolik je tam másel. Jsou tam jako 2-3, když přijdete v Itálii nebo ve Francii, je jich tam 12. A to, že ty potraviny tak vysoce zdražovaly, je právě výsledek té nedokonalé konkurence. Agrofert si de facto u základních potravin některých může diktovat pravidla. Asi si vzpomenete na to, že vždycky, když zdražoval Prazdroj, který měl docela dominantní postavení, nebo dominantní ne v tom ekonomickém slova smyslu, který byl nejsilnějším hráčem na tom trhu, pak zdražili všechna ostatní piva, protože takhle zkrátka fungují trhy. A já neříkám, že Agrofert udělal vůbec jako něco špatného. Využil situace, kterou tady rozpoutala centrální banka tím, že tu inflaci tolerovala a že vám všichni zdražují, i vy byste dokázala zdražit, protože ti lidé si toho prostě nevšimnou. A hlavně zdražil u těch základních potravin, kde skutečně ta konkurence není moc velká. Když se díváte třeba i na ty pekárny, kolik chlebů tam máte v normálním supermarketu, ten Penam má velmi výrazné postavení na trhu. A tak bychom mohli jít po každém tom segmentu. Nakonec šéf antimonopolního úřadu Petr Mlsna o tom mluví dost jasně, kde je 30% u jednoho hráče, tak my to sice jako nemůžeme jako antimonopolní úřad moc napadnout, ale je vidět, že ta konkurence není dokonalá.